Druhý den jsem zašel k Paulímu, tak jak jsme se domluvili. Tak co, Tome? Cože jsi tak najednou změnil názor? Nezdálo se mi, že bys do toho chtěl jít. Jo, ale to jsem ještě myslel, že s náma Salieri nevyjebává. Teď už vím, že to dělá. Asi máš pravdu. Takže bys tu banku chtěl udělat? A co sám? Vždyť si to slyšel, bojí se, že by se to provalilo a Don by po nás začal jít. Takže jestli do toho jdeš, tak jsme jenom dva. Tak co ty na to? Nejdřív bych chtěl vidět tu banku a slyšet tvůj plán. Žádný problém, můžeme se tam jít podívat hned. Dobře, tak jde. Pojď za mnou, pojedeme nad zemkou. Jsme tam za chvilku.
Dobrý den. Dobrý den, přejete si?
Chtěl bych si vybrat pět dolarů. Tak. Jaké je vaše jméno? Začneme tady v hale. Viktor Kožin. Jdeme sem a zařveme, že jde o přepadení. Jsou tu dva strážci. Myslím, že se vzdají, ale kdyby si chtěli hrát na hrdiny, musíme zlikvidovat. Bohužel, pane, váš účet byl... Jak my to tu specifikujeme? Musíme získat klíč od trezoru. Kde jsou, bychom se měli dozvědět od úředníků. Ale nemyslím, že by nám to nechtěli říct. S boukačkou na čele. Za přepážky se dostaneš těmahle dveřma. Až vezmeš klíč, jsou tam dveře, které vedou na chodbu. Pravo je schodiště dolů k trezoru a nahoru do kanceláří. Když budeš mít klíče, běž rovnou k trezoru, jinak je musíš nejdřív někde nahoře sehnat. Dole budou asi další členové bankovní ochránky. S těma to musíš vyřídit sám. Budu celou dobu držet v šachu vršek. Pod zemí je velký trezor, ten musíš odemknout. Pak už stačí jen sebrat prachy a vypadnout. To je všechno. OK, pojď. Ať už mizíme. Můj záměr je vyprovat. Banka je napojená na Holmesův bezpečnostní systém, ale ani radiovozy to nezvládnou dřív než za 5 minut. To znamená, že od chvíle, co tam vlezeme, máme na všechno 5 minut a pak musíme zmizet. A na to budeme samozřejmě potřebovat auto. Asi by bylo hloupý chtít auto od Ralfa a prozradit se tak Salierimu. Takže budeš muset někde sehnat pořádný, rychlý fáro, Tome. Ale to pro tebe asi nebude problém. To by neměl. Myslím, že Lucas Bertone bude o něčem vědět. OK, pokus se sehnat něco opravdu rychlého, možná to budeme potřebovat. Řekl bych, že nás nenechají jen tak klidu odjet a i když stihneme včas mizet z banky, můžeme narazit na policajty ve městě. A až se jí zbavíme? Pojedeme na dvůr jednoho opuštěného baráku v Hobokenu, má na zdi napsaný Palermo. Dobře. Pak je tu ještě problém s boukačkama. Já sice vlastní výbavu mám, ale pro tebe už ne. Takže bude potřeba si sehnat nějakou stříkačku. Ale já možná vím, kde bys mohl nějakou sehnat. A kde ty zbraně teda seženu? Je to docela daleko. Nejlepší asi bude, když pojedeš nad zemkou. Nastoupit můžeš tady a pojedeš do Hobokenu. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud jsi přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino. Jmenuje se Twister. Má postranní vchod a tam najdeš chrámek žlutýho Píta. Kdyby něco, řekni mu, že tě posílám já. Myslím, že bych proto mohl skočit hned. Zajdu si pro zbraně, seženu auto a pak se stavím u tebe v bytě. Jo, přijeď před barák a zatrup na klakson u auta. Domovnice pořád zamyká dveře. Já se běhnu dolů a pojedeme. Zatím ahoj.